Co všechno v dnešním díle uvidíte? No, no, ale nespadne ti až tady dolů. Já to takhle mám. No tak... Však jenom tady kolem toho se dá prostě tak voda. Já se nejsem jistý, jestli ta voda nezničí, já to radši zkouším. Pozor. A, nezničí, dobré. Máš torči? Díky. Čau, tady je Michal a Leny. Nazdarek, zdarek. A vítáme vás u 8. dní naší survival série, klasického survivalu. A co v dnešním díle budeme dělat, tak nejprve vám ukážeme novinky, co jsme nahráli za kamerou, a potom asi zajdeme do nedru, no spíš do nedru, a přes něj do pouště pro kaktusy. Leny, máš s nima nějaký plány? Co jsme mali za plány? No tak udělat farmu na to a potřebuji na sklo. Sklo nějaký barvy. Tak, čili já si pouštím stopky, dneska pořád máme neděli 31. července, teďka jsou 4 hodiny odpoledne a my tady s Lenym už asi hodinku zase hrajeme od toho minulého dílu a tady vidíte, že je první změna, udělali jsme cestu, tady nějaká nová cesta a hnedka ukážeme, kam to vede, čili... Můžeme to ukázat? 3, 2, 1, teď. Tada! Tady jsme takhle udělali cestu, no spíš tady to jsem udělal já. Tady jsme udělali cestu, udělali jsme teda ten mlýn, takže takhle vypadá. Tenhle ten blok, ten se změnil na trávu asi 20 minut a tohle jsem se hrozně těšil. Tak, že když máte hlínu, tak to nemůžete přeměnit, můžete přeměnit jako na takhle trávu. A tady teda takhle máte to mlýnský kolo, takhle jsme to udělali. Tady jsme udělali teda náhon. Nakonec místo tekoucí vody, tady ledy udělal ten vodopád, já jsem to tam prosklil, aby to bylo vidět hezky z toho posledení, jak tam teče ta voda. Jdeme to ukázat nahoru asi, ne? Tak takhle vidíte prostě vodopád, to je Lenyho práce ten vodopád. A ne, vysvětlete na videu ten vodopád, díky, jste na videu ten vodopád. A tady Leny ještě udělá takovýhle jezírko. Tady se a tu máme potom v plánu toto, ne? Počkejte, tady plánu to, mě nech to tady mám takový plán, co s tím. A tady teda můžeme jít na ten mlýn, ne? Se podívat. No, tak se sklouznem. A já jsem tady, tak počkej. Jupí, tobogán, jo, mám hlínu v řiti. A jak ven? Já to zadělám. Tak. A tady je teda to mlýnský kolo. To udělal Leny, já jsem mu tady dělal tady ty poty do toho, aby to vypadalo trošku reálněji. Slyšel jsem, pane, že si chcete koupit mlyn, tak tu vás provedu. OK. Tak, můžete. Můžete jít dál. Děkuji. Tak, tu máte čestku. A crafting. Oh, ona je prázdná. To bývá takhle. To cigáni, víte? Ty jsi taky prázdný. Ne, cigáni tu bývají tak. Aha. Tak, tu máte také posezeníčko s výhledem na vodu. Jo. Je menší akvárium, tekoucí. No. Žádný ryby tam ale nejsou. No, ty jsme sežrali. Tak, druhé patro, pojďte za mnou. Druh? Tu nic není, to si musíte koupit, nábytek. A tady máte druhé posezení, to je tež prázdné. Býval tu grill za 10 milionů, ale ten taky ukradli. A pojďte na horu, na střechu. Tak, tu máte také posezeníčko, dělané. Můžete se kochat přírodou. O, pěkná příroda, taková pěkná dědinka. A tady máte, crafting zdarma. Klanit se před samým craftingem ve střeše. Tak. Bude to stát 10 korun. Ale bude se teda lopatkou. Jo, ty šmejde. A já mám spadal žou. A já jsem spadal žou. Pravda. Kde to bylo? Tam. Dobrý. Tak se asi vydáme, ne? Mhm. Čili počkej, já si jenom ještě vyklidím inventár, protože hlíně mám nehorázný bordel. Počkej jenom.
Takže... hlína, hlína, hlína. Jsem ní. A jsem ještě uklidím ty jabka. Jedna voda, co s ní? Ježiš, tady to už je plný. A tohle jsem nacpu, tohle jsem nenacpu, tohle jsem nacpu, nacpu. Až by tady dám Třeba začít dělat sklad. Asi bych to taky tak řekl. Ale tohle odsaď můžu vyndat, tohle odsaď můžu... Tohle odsaď můžu vyndat a tohle vlastně ne, takže... Tak. Tak. Já si udělám cedulku jednu. 4 uhlí máme, no pěkně. Na co cedulku? Na co chceš cedulku? Dělám si styky. Jo, vlastně mám portál v té věži. Tak jo. A už jdu za tebou. OK. Tady přidám cedulku. Tady k mému projektu. Co hlavně počkám, co tam napíšeš. Já kolik mám reminiscence? No to je to dobrý. Krásně vám vychází sluníčko. Ale říkám, asi hodinku jsme to tady stavili ten win, takže teďka. Končili jsme něco kolem třetí, ale teďka jsou 4, no tak. Stavili jsme jiná firma. Dobrý, no. Tak když si takhle děláš reklamu. To víc nebude? Co? Tak. No, tak. Tak já už asi portuju, no. Hey, wake up. Co to zase lady tady zkoušíš, Anton? Deep speak. Nic. Jenomže... No. Tak, kudy to bylo vlastně, já už jsem to zapomněl, ale tudy. Hej, ten sousen bych rád odsaď dal do háje. No to potom. Zabížím za tebou. Vlastně ne, to všechno budeme vlastně předělávat, co? Jo, tady jsem se minulé překopal, to si pamatuju moc dobře. Ježiš, to je pomalý... Dešmejt, moc to koloběhne, jo. Ale tam je dole nějaká hlína, nevíš, co je tady ta hlína dole? Ten sloup. Jo, to jsem se stavěl, jak jsem chtěl zabít toho gasta. A jo, vlastně. Vidíš, to už jsem taky zapomněl. Čekaj, to bylo tady? Já myslím, že to bylo dál až, ten gast. Já nevím, to je jedno. No, není to příjemný takhle běhat nad hlavou. Chtělo by si to tam udělat ten... tím ledem, anebo vždycky... dispenser a... je tlačítko a hodit si to zpítko. Jasně. A třeba budeš furt vazit zpítka. Ale tam je pevnost, ale to jsme taky vlastně minule viděli. Počkej, on prostě dělá mě, já jdu jenom otevřít, tak já se za chvilku tady. Těžíš. Kolika ty máš ledu? 28. Ty máš to? Vytěž. Si vytěž ten. Jo. Kvarc. Tady.
29. To je všechno. 29 a čtvrt mám. Máš tady něco dalšího? Co 9,5. Tak, ještě někde tady něco máš? Čekaj, já se tady jdu podívat. Kolik máš levo? 29 a 3 čtvrtě zhruba. Já myslím, že tak jedno takový náleziště a mám tu 30. A nic tak to nevdá. Je to ještě najít? Tady myslím, že taky někde myslím, bylo v té chodbě. A co je, jsem jistý? Tady. No. Kde? Aha, tu. Ale tu je lava někde. Slyšíš? A já taky slyším. No co, když jak máš příkaz, a myslím, že tak zase portnul. No mám. No, ale teď jsem portnul nemusel, kde to bylo? Máš jeden. Jo. To už možná mohlo vyjít. Kolik máš? Ještě dva kousky vykopat někde. Tady jsou. No a tu máš blízko. Nemusíš se... Tam. Už mám 30. Kolik máš ty? Já 9. Všechno, co jsem vytěžil, tak je pryč. Ty vole, jak se zatáhlo. Jo, ale jaký to vypadá za chvilku, začne pršet. A tě pořád tam ubráš zlý? Já nic neslyším. Ne? A on si teďka kde? Já už tam jsem. A? Tak počkej jenom. Podle mě ne. No, a to je malý. Dobrý. Jo, to je. Já chci se portnout, díky. A kolik až těch taktů se budeš chtít? Nevím. Díme. Bude metr. No. A pak tam ještě bylo něco večír. Ten ještě je po půlnoci. Tak, jestli nějaký to. Tady co? Rožno. Tak kolik je teda budeš chtít? Nevím, co nejvíc. Třeba půl staku? Už mám 12, takže... No, půl staku. Když vezmeme každý půl stak, jo. Tak. Tak dobrý. No tam jsme to, dobrý. A říkám, kdyby jsem tady zkusil najít třeba tu, jak se to jmenuje, tu pyramidu takovou. A ty jsi kde? Kousek od portálu. U takový ty hory savaně, jak je. Jo jo. Ty savany jsem. Tak. Tak už mám 29, čiže ještě vytěžím tamhle to a mám to. Mám přesně půl staku. Vracej se k portálu. A ještě dva. A... Tak já ještě tak čekám u portálu, jo? A ty jsi kde? Pavačky. Ať jdu, kde jdu? Zatím to nevypadá, že by tu měla být nějaká pyramida. Aha, ty hledáš pyramidu, tak počkej. Tak pojď, prosím tě, se.
A jdu ještě hledat s tebou. Já, díky. A víš, kde je portál? OK. Jste máme pamatovat. To je co? Můžou být zakopaný v těch kopcích, takže... Chci vážně štěstí to najít. Aha, tady jsou paní, čili tady už asi nic nebude. Ale co je dobrý? Tady je hodně těch kopců, až je. Někde směrem příště půjdem. OK. Je tam nalevo jsou paní, takže tam to moc nebude už. Tak? Jo, co to je? Ty. Počkej, počkej, to se taky necháme někdy jindy, ne? Já se to chci jenom tak... Ty tu nemusíš žít, víš jo? A to já se jenom nakouknu. A já se vyskynu souřadnice, počkej. Někdy se sem dáme pot na souřadnice, co ty na to? Jseš pro? Pane. Jo. Takže já mám ten screen, takže... Někdy si sem zase zajdeme. Až nebudeme mít u nás doma, tak zajdem sem. Tyjo, to jsi šel docela daleko, ty. A jo, tam už je ta naše hora, ne? Co jsme těžili minule. To je předu. Já si... Kterou můžem třeba skopat někdy. Tak nám bude chybět něco. Jasně. Tak, máme to tady připravený, tak proč by ne? A... A budeš chtít někdy dělat to? Stream z tohohle? Co? Budeš chtít dělat někdy stream z tohohle? Z čeho? Z čeho z tohohle? No z tohohle. Ze survival. Asi jo. Ještě potom ještě jde hodně. Tak, běž. Mě chtěl zhodit v hlavě, že? Ne. To ti čekal, běž. Tak, proto jsem čekal. Zrník shift. Proč bych ji tam měl schazovat? Počkej chvilku. Jasně. Ještě se potom zase můžeš potnout. Budu muset končit za půl hodiny. Jo, tak máme 17 minut, takže to by tak mělo vyjít, ne? By měla být ta naše cesta. Čekaj, však. Za chvilku jsem tam. Chvilku bude ta odbočka. Jo. Já nechci spadnout dolů. Možná chceš. Tak.
Vidíš, jsem tu. Až tu? Já už jsem tady, no. Tak tady máš ty kaktusy. Devět, dobrý. Tak. Sakra, pomo. Uhlí. Došlo uhlí. Zůstal. User in your channel timed out. Pá, to, že mu to asi spadlo, takže... Torče. Tak. Tak. A. A. A to sranda. Dobrý, akorát. Tak. Co dělal, udělám malinký střih a ozvu se, až se na mě ukáže, tak či za momentík jsem tady. Tak vidí, jsem zpátky, pana Bouška, nechceš to dotočit. Jakmile jsem to vypnul, tak jsem ani přihlásil a proč to tady vypadlo? Můžeš to říct? Nevím, proč to vypadlo. Přetížení. Kvůli čemu? Mě úplně celý počítač vypl. Jo. Poušky tu jsou zelené. Jo. Tam sám máš tě.
Nechceš to dotočit někde jindy radši? No tak, radši jo, tak jak to dá, máš teďka mít. Co? Jak to dá, teďka budeš mít? Doro. No? Tak já se tě ptám? Tam, jestli to nechceš dotočit někdy jindy. Však říkám, že jo, však se tě ptám, jak teďka to budeš mít s časem. Dobré. Já radši vypnu počítač, bo nechci zase. Ty nechceš? I tak bys mohl. Tak, jak to tady teďka máš s tím časem? Jo. Tak, já nevím tak. V úterý, ale ještě nevím v kolik. Tak. Dobře? Přerušuje se hrozně. Jo, tak tu je bouřka, ne? A blbý signál. Asi jo, tak. Tak chceš, tak potom ještě napíšem. Dobré, čau. Tak jo, zatím čau. Teď. Tak jo, lidi, jsme zpátky, zase je to po delší pauze, teďka je... Dneska je úterý, 2. srpna, teďka je čtvrt na jednu odpoledne a... U Lennyho teda už ta bouřka konečně skončila, co? No. Tak jo. Z ničeho nic mi vypnul počítač celý. A ukážu vám trošku menší změnu. No, ty jste něco udělal? Pojďte za mnou. No, jdu. No, pojďte za mnou. Tam půjdeme zase tam, kde jsme dlouho nebyli. Jo, ty jsi zase stavil sklo, co? Ne. No, já jsem se připojil a už to bylo. Co? No to sklo. A už to máme hotové celé. Oh. Až tam dozadu. Pěkně. Jestli máš to torč. Nemám. Ještě tady bych to měl zastavit někdy. Zastavíme celou tu vodu, ne? No. Nevím, že nechceš takový hlubo dopát po straně. Protože vždycky to nemuselo vypadat špatně. No, já nevím. Nic ještě dohodneme. Kaž? Ale jo, fakt jo, takže to ví dobře ty. Takže... Jdeme teda do pouště pro ty kaktusy, jak jsme říkali, než to spadlo. My už je máme přece. No dobře, máme přepálený barvivo a máme nějaký do zásoby? Na tu kaktus farmu? No ne. Tak vidíš, tak jestli dělá kaktus farmu, když máme kaktusy. Počkej, počkej, já mám 30. level a knížku, jak já si one chantu. Lapis potřebuju. Si budu můžu zvyknout na to, že je lapis. Tři lapisy potřebuju, kde jsou? Ty už jsi vzal? Jo. A knížky mám. Tak, já jsem tři lapisy. Jdeme, jdeme, jdeme. Časem bych sem teda dal přímo tu truhlu, ať nemusím furt lítat nahoru, ne? Efficiency 2 nebo power? Power je na luk, tak možná ten power, ne? Efficiency už máme. Vyrobíš, že já můžu enchantovat a ty můžeš enchantovat, to je dobrý. Project Protection? Punch 1 nebo Fire Aspect 1? Co mám vzít? Sharp, počkej, co tam máš? Buď to Fire Aspect 1, to je v tom prostředním, anebo dole mám Punch 1. Já mám Sharpness 3. Pěkně. Ale potřebuji 30. level. Mám vzít ten Fire Aspect? Jo. Tak mám Fire Aspect 1. Říkám, že jsem bych sem dal truhu s knížkama a s lapisem. Tak nemusím až být nahoru. Však počkej. Tak, ještě potřebuju. Kam jsem dal ten lapis? Tady máš ještě tu jednu knížku. Tady takhle máš ten Fire Aspect a co tady můžeš podívat, to je dobrý ten Fire Aspect. Potřebuji ještě dva. Jedno dřevo. Dřevo nemám. Tam jsem za kameru zasáhl za nějaký stromy. Tak já už tak zatím napřed do pekla, jo? Jo, počkej, jo. Mám pustit obtížnost, když nestavíme. Ale no, já to radši nebudu pouštět, nebo vás tam zabiju. Na té lávce. No. Jdu si brát, tež nemusím. Ty ještě enchantovat? Ne, já jsem tam dal ty knížky. Aha, druhá, výborně. Takže už máme ta Sharp Fire Aspect 1, Sharpness 1, Fortune 3. My máme Fortune 3. No.
Projective Protection 1, Power, Efficiency, Projective Protection 1. Počkej, ty máš ten diamantový krumpáč? No. Dáš něho, prosím tě? Aha, myslím, že máš u sebe. Ne. Počkej, tak. Diamantový krumpáč, něho prostě hodíš? A co tam chceš dát, Fortune? No, tak chci jenom podívat, kolik to bude stát, že já mám furt 28 level, jestli to nahoru nevyjde. Dáš něco, prosím tě? Počkej. Přesně. Mhm, naopak. Takhle. Efficiency 2, Unbreaking Fortune. A kolik to stojí? 6. Ty jsi to udělal? Mhm. Pěkně. Takže, musíme ten krumpáč podívat, ať ho máme na video. Jo. Je v truhle. O, hustě. Hustě. Ten budeme opravovat, ten, jako ten nechci zničit. Ale mě zajímalo, kdy jsme získali ten Fortune. Tě. To já jsem teďkom. Jo? To no. Je štěstí. Fortune. Paráda, že... No, nevím, že víš, na co se vám hnedka bude hodit. Na diamanty. A na uhlí. Nemáme už ani kousek. Petíš, co to je? Ne? Ne? Tak. Ne? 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 To my už nemáme ani kousíček uhlí. Ani jeden kousek už nemáme. Ani v těch pecích nic není. Dobrý, ne? Počkej, já tady jenom... Co? A, padlo to. Aha, ty to děláš takhle, že teďka nahoře to neotevřeš tu kruhu. Teďka ještě musí jít takhle nad tím. Boky. Časem bych tady to taky nadizajnoval, tady tu místnost, tady máme furt tady ty holý stěny. Časem bych to nadizajnoval. Efficiency 3. Já ještě zkusím ten krumpáč, kolik by stál Efficiency 3. Kaš? Tady je ten krumpáč, já to schválně zkusím. Mě to zajímá. Takže... Krumpáč, knížku. Hele, mu to stojí jenom 4 levely a budeme tam mít Efficiency 3. Mám to dát. No. Má, co je to tam? Chci se podívat? No. Co ještě máme za knížky? Sharpness, Fire Aspect, Power... A to bych si nechal. Necháme si ten. Sharpness. A co se ho chceš nechat? Ale jakože... Co? Ty knížky si necháme, ne? Kdyby se hodili do příště. Ještě. Tak já jsem chtěl jenom tady toho, ten Fortune a Efficiency. Však jo. Tak asi můžem. Je noc, půjdeme se vyspat nebo jdeme prostě na ostro? Tak. Tak. Můžeme vyrazit. Tak já si vždycky zavřu před nosem. Tak já teda běžím k portálu. A... Koukám, že ho to zrovna portlo. Jo, dobrý bok. Já už jsem byl v portálu a najednou jsem byl zpátky u dveří. Jinak než jsme se připojili, tak Lenny měl nějaký problém s Hamači, nešlo mu spustit a že ani mu to nešlo odinstalovat, čili musel restartovat komp, ale pak už to pomohlo a povedlo se. No já jsem to udělal přes jednu věc, ani nevím přes co. Tak to je dobrý, no? Ne, já jsem si vyhledal prostě program, jakože ve vyhledavači, jakože v počítači. No. Si jsem napsal Hamači, klikl na to právě odinstalovat a tam ti naskočily všechny programy, co tam mám nainstalované. Je to tak. Photoshop a td. Ne, yeah. Photoshop a td. Aha, takhle. Tak jsem si našel Hamači. Typa ještě pošlu jeden program přímo na takovýho odinstalování. A je to mnohem jednodušší. A budeš tam i seznam všech těch programů, co máš v počítači, ty co nevidíš. Budeš tipo tam? Nevím. Chtělo by to levely. To ještě se teďka uvědomuju. No. Že jsme furt na Skypeu a ne na TeamSpeaku. No, to je jedno. To je jedno. Je to nějak neseká, mám tady teďka 70 FPS k tomu nedru. To ty. 55 až 60. Pěkný. S tím se dá hrát. Ale když hraju sám, jako single, no. Tak mám málo FPS. Jo. Může být toho, tadyka nečítá u tebe, ale načítá to tady u mě server, ty čanky. Takže to je možná tím. Teďka tady já to mám na serveru.
No toto má možná to, to máš možná tolik. Ty už jsi u parcálu? To čekaj, já jsem teprve tady nad tím druhým jezerem. Tak, už bych tam mohl být, jasně, už vidím portál. A ještě vidím Lennyho. Portuje? Jo, za chvíli. Tak, já už se port... Tak, když máš zase ten bug. Zase jsem byl v portálu a bugl mě to 5 bloků zpátky. Že... No takže jsme se tady teda po druhý. A kolik chceš teď ta těch kaktusů? Kolik jich mám nabrat? Tak já mám 3, tak stačí tak těch 12. U každého nebo dohromady? U každého může být. Nebo stačí, když vezme 6. No dobrý, tak zrovna mám 6, takže se vracím zpátky. Tak já taky. A časem bych jsem zase ty kaktusy kolem toho portálu vrátil, že to teďka přijde takový divný, jak tam nejsou v té poušti ty kaktusy. Že časem až jich budeme mít víc, bych je sem vrátil, ne? Můžem. Přece jenom to zase vypadá trošku reálně. Jo, mám jsem zaučenou. Vyžíme. Už máš nějakou představu, jak ta kaktus farma bude vypadat? Hele, asi jo. Jo? A můžeš to nějak popsat? Aby jsme věděli, čemu, podle čeho se máme řídit. Tak to jí zdáme do toho, ne? Asi. Do té trhliny někde. Uděláme místnost. A jaký bude ještě zhruba tak velkou? To je většinou čtverec, takže... Jak velký to budeš chtít? Nevím, ty vogo. Co pak? Dáme tam asi ten písek, ne, a uvidíme. Tak, stavět to budeš ty. Ty máš hlavě ten nápad, tak můžeš stavět. Ty láva, já ty vlastně vždycky bojím, že chytnu. Když tady ta láva blízko u toho. Se těším, až bude zastavěna, až tady budeme běhat tím metrem. Těšíš se, až budeme mít metro? Jo. Ne, dobrý. Stejně je to takový zvláštní, ty. Docela se tam to tady rozjíždí. Máme teprve někde 8. díl, ty, ale na co všechno máme? Mlýn máme, věž máme, portál máme, baráček nějaký máme. Takhle se nám to tady už rozjištit, jo. Brzy začneme stavět ten hrad. Tak. No jsem zvědav, no, kdy. Co? A to tak asi si bude muset ale toho koblu a tež hodně přepalit. Na to lidi potřebujeme hodně uhlí, jo. No. Už tam vyšlo ani na ty kaktusy, čili už jsem tam musel do té pecli a stavby normálně dřevění. Aby hele, se vůbec nepřepálili kaktusy. Koně, bych tu udělal někde a jistá je. Klidně můžem. Chtěl jsem tady někde později postavit. Abych já si postavil. Kde? Ať to není holé. Tak třeba, že bys chodil tu dma. Šel tady. A někde tady v těch místech? Někde tu by byly schody a někde tady. Na tom kopečku, jo? No. Až jak je to široký. No tady bude problém, tady je zrovna díra. No to se zakope. Nebyla by to první díra, co jsme zakopávali. Jo, však jo. A ještě někde kovárnu třeba. Taky klidně, tak postupně ty jo. Však jo. A dneska děláme kaktusy. Příštím díle klidně můžeme dělat stále. Tak chceš dát ty mé kaktusy nebo? Já si vezmu písek. Počkej, kolik toho máme? 12, že? Takže... Já mám 6. Já taky. Takže 12. 12 písku, tak... Já zatím do té trhliny, zkusu tam nějak vykopat. A to další na jaký straně? Na oranžový nebo na zelený? To je úplně jedno.
Vyber si, kaj chceš mít sklad, třeba. Sklad. Chceš sklad taky tady? Já myslím, že bude někde na povrchu, no, to je jedno. Tak já nevím, tak sklad. Bo já přemýšlím, jako, že když... Tak jaký jsme teďka jakoby úrovni. Aha, jasně, tady je řeka, čili někde tady v té úrovni je i ten main. Ačkej, já si musím představit, jak to vypadá na povrchu. Když je ta řeka, tak... To byl ten vodopad, ne? No, a když tady to prokypuje, tak... Někde tím směrem bude ten hrad, takže bych tu nechal nějaké místo a třeba chodba, že bys mohl chodit i z hradu. Jasně, takže někde dáme na tu stranu ten sklad teda potom. Když teda tady bude chodba a hrad, tak bych to dal třeba naproti třeba tomu. Třeba tady by byl taky nějaký vchod a... Jasně. Takže ne. Počkej, já to tady třeba rovnou před výkopu takhle. Dejme tomu třeba takhle tady do výkopu dva boky do hloubky. Ať prostě víme, že tady už máme něco připraveného. No. Takhle prostě. Cedulku náhodou nemáš, co? Že bychom to sem rovnou napsali. Máš cedulku? U sebe ne, ale myslím, že by někde měla být. Tak to je jedno, tak víme prostě, jak se... Prostě víme, tady něco plánujeme, že prostě tady ne, tak... Kaktus farma... Ten sklad bude docela velký, co? Takže nějak dál od toho, že jsme to udělali. Já nevím, jak budeš ti velký ten sklad. Budeš ho ti patrovej nebo všechno v jednom patře? V jednom patře. Tady to bude docela velký, takže... No, tak kaktus farma, no máme 12 kaktusů, tak... Počkej. Dáme tam bude chodba z toho hradu, víme to, že to bude souběžně s tou řekou, takže... A ještě někde to schodiště a tedy, že? Nevím, tak bych to dal třeba tady někde. Kaktus farmu? Tady? No. Tak... Klidně můžem, tak jdeme kopat. Jo. Tak jak to veští chodba, nebo rovnou místnost? Tady bych to chtěl tvorče, sakra. Čekaj, jsi někde viděl uhlí. Dřevo náhodou u sebe nějaký nemáš, co? Jeden styk. Stačí. Necud ti jedno uhlí. Chytej, tak. Nová olympijská disciplína, hod uhlím. Haha. No, železo zrovna. Taky bude hodit, tak. Jdeme kopat. Jak to budeš ti zhruba tak dlouhý tu chodbu? Tak počkej, když to máš... Tady to máš jeden blok, dva, tři... Tak tady už bych to třeba zrozšířoval nějak. Počkej, abychom se neprokopali, aby tam je dost místa. Tam máš jaký, jakou úroveň? Po jakým se pohybuješ do strany teda? Tam je to po... X-ku, jaký tam máš... Já vím, jaký tam máš souřadnice X, ale no, aby jsem věděl. A na co to měříš? Jak jsme se na to neprokopali tady na druhou stranu. Ne. Kolik se tady jede? Tady to je... 266, což je... Zhruba, ne? Jo, to nemusíš... 260... Jo, to je docela... Takže tady to je dobrý. Takže za tím vodopádem to je dobrý. Ne, dobrý, to je až za vodopádem. Máš ještě nějaký ty torče? Ano, mám vod, mám video zbytečně. A, díky. A vysoký asi kolik? Nevím, tak vysoké třeba s... Takhle? Nebo ještě? Ber, že kaktus ti doroste a jde do 3 bloku, že? No. Takže, když bude písek, takže třeba raz, dva, tři. Jo, buk. Tu je ty dva bloky, nevím, tak tři bloky od toho koblu, nebož dva. Máme dva, ne, to bude stačit. Tak já počkej, tak... Jo, stejně bych to udělal takový automatičtější, ne, že tam sebe ničí takový oblok ty kaktusy vždycky, když povyrostou. Když ty kaktusy... Nechám, voda... že by tam prostě byl jeden blok, by jsem zasadil těch kaktusů a jak mě by bylo to druhý, tak šup, blok vedle a zničil by se kaktus. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Raz, dva, tři, čtyři, pět. A, tři, čtyři, pět. Jdu doprava. A potkali jsme se, paráda. A voda ti zničí ten? Voda ne, ale když tam bude hnedka vedle něj blok, podívej.
Víme tomu, že je tohle bílý jak kaktus, jo? No. Počkej, to jsem dal blbě ten blok zrovna. Tak. A když takhle vedle toho kaktusu budeš mít blok a ten kaktus by ti takhle vyrostl, tak se zničí. Tak se tady ten blok zničí a spadne ti. No já vím, ale víš, jak to je, to s... no. Co? Uvidíme. Já vím, že to takhle právě mám v nekoneční sérii. A mě praskl krumpáč. Musí pro nový. Takhle právě to mám v nekoneční sérii a tak kaktus forma už mě dá tak... Nevím, kolik mi to tak mohlo dát, 400 kaktusů. Uvidíme. A to tam mám pár, to tam mám asi nějak taky těch, kolem těch 10, jako budeme mít my. A právě to tam mám, že tam mám pod tím hnedka vodu a ta voda mi to vždycky splaví do hopru, ty kaktusy, co popadají. Ano, a tak, nebo tak to můžu dělat, jak to máš ty. A právě to mám taky využívám, takhle tyhle ty bloky. A dva bloky pod tím je voda a vždycky mě to splaví do hopru a ten hopr vede do double chesty. Tykrát to už taky bude půl roku, co jsem to stavil, ježiš, ten čas utíká. Jsem taky stavil někde na jaře už. Kaktus, díl. Jo, to je tady ta díra. Jo, dobré. Takže tady to zruším, tenhle ten sloup. Já jdu pomoc na němu vykopat. Takže ještě tady to chceš odkopat. Jo. Si zajdu pro krumpáč. Víte, a tohle kapřit koukou, bo jsem tě taky mohl udělat. A hřiš tím dělal, aby jsem udělal to, že jsem prostě šel těžit a prostě by jsem hledal uhlí. Aby jsme to uhlí měli, když říká, už máme to štěstí, jak to nebude takový problém, co ty na to? No, můžem. Prostě ať máme třeba, nevím, 400 taky uhlí, minimálně. Prostě jsem těžil a uhlí prostě brát. Prostě tady tu trhinu ještě nemáme celou projít, takže bychom mohli projít tu. A prostě to vytěžit. Byl bys pro? Jo. Tak jo. Potovo, vykopáno. A ještě to potom třeba můžeš portnout. Nevidím tvoje jméno takhle, takže... Jsi tu? Tak. Jak dál? Brto, takže takhle bude ještě to. Design? Design. To samé takhle, takže... Nebych ten písek... Nevím. Musíš, pod pískem ještě musíš mít potom jeden blok, aby ten písek nespad. S tím kartusem, takže on to vlastně teďka musíme ještě podlahu snížit o dva bloky. Vlastně o tři, jestli to chceš mít takhle, tak o tři. Takže pod ním ještě musí být blok voda. Blok voda? Říkal jsem, že to chceš stejně jako tam v nekoneční sérii. Však když se zničí, tak pojede takhle po proudě. No však jo? No. Ale ten proud chceš mít. Když tady budeš mít takhle, pojej, rovnou můžu přebít kaktus. Zničí se? Jo. Sakra. No. No. Ale nespadne ti až tady dolů. Já to takhle mám. No tak... Však jenom tady kolem toho se dá prostě tak voda. Já se nejsem jistý, jestli to voda nezničí, já to radši zkouším. Pozor. A, nezničí, dobré. Máš torči? Díky. Dobrý, nezničí se to. No, abychom to potom takhle nepofilili, že já jsem si něco myslel, ale to bylo špatně. Tam ti chtěl otestovat taky, tak takhle. No. Takže ještě podlahu o jeden. Proč o jeden? A my jsme tam dali ten design, ne? Však tam bude tam... Design? Tam bude podlaze? Ta voda. Však tam bude ta voda, ne? Aby to steklo. No. Kam jsme naházeli tady ty boky. Vytečný. No, takže šachovnici, takže... To je tak. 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 Ještě jeden řádek dáme. Kolik toho teďka je? 2, 4, 5, krát 2 je 10. Teďka to máme 10.
Tak. Takhle No a nebo? když se to, počkej, když se to zničí, čekej. No. Co se děje? Aha, on nám odešel. Tak. O velký králi, o velký železný králi, my tví poddaní se před tebou klaníme. Je to dobrá scéna. Tak, nemám se, musel jsem se to vyskrýhovat. Takhle někde seš. No, bylo to stejně, jo. No, ale mohl, když ten kaktus spadne tam, jak stojí vany, tak sám bugne. A to je blbě. To je moc špatně. Takže on stejně... Ještě se tady tomu... Jsi tu? Máš mute asi. No. Dobrý. Tak jo. Takže... Já jsem nad tím přemýšlel, stejně tady tu podlahu musíme snížit. Nemusíme, proč bys to snižoval? No dobře, protože pej, běž tady mi kaktus. No. Já jsem prostě jedu do očí, mám tady zastava. Díky, no. A ten kaktus. Když budeš mi vodu takhle, tady budeš mi kanál a tady budeš mi kanály mezi tím. A ten kaktus, když spadne sem, tak ti nikam nepoplave, ale spavne se ti. Však poplave, bo tu bude takhle voda. Dobře, a co když ten kaktus spadne takhle? No tu bude tež voda. No. To jako tady budeš mít takových proudů? No. K čemu by ti byla voda? Tady pod tím. A co jak jsi to říkal? Bo ty jsi říkal vodu pod ty písky. No však jo. Když by ty kaktusy spadly na jakoukoliv stranu, tak všude pod tím bude voda. Čili ze všech směrů se to spadí. Do jednoho místa. Chápeš to, ne? No já to chápu, ale když tu budeš mít třeba takhle vodu, no. Jo, tu bude tady ty dva bloky, mm-hmm. Jo, a tady budeš mít na tom design, takže to tam nepropadne. A ne, právě by tady byla díra, tady by byla prostě díra. A byly by tady jenom tady ty bloky s těmi kaktusy. Je prostě tyhle ty bloky okolo ní by tady nebyly, tohle bílý, tohle šedivý by tady nebylo, byl by tady akorát sandstone třeba, písek, kaktus. A prostě to bylo všechno, co by tady v tomhle prostoru bylo. No, dobře, tak to uděláme podle tebe. Každá to musí podle mě, tak jenom říkal jsem, že říkal jsem to ty stejně jako toho nekonečné série, tak ti říkám, jak to v nekonečné sérii mám. Časem to můžeme změnit. No. Časem třeba, až nebudeme těch kaktusů tolik potřeba, tak to můžeme vyměnit za nějakou jinou farmu. Tohle. Tak. To je to ještě dolů? Máš zase muta, ne? Vlny. Nemám. Nemám, já jenom nemluvím. Proč? Bo nevím co. Já si jdu pro kybliky s vodou. OK. Tady mám jeden. Teoreticky dva by měly stačit. A teďka máš kyblík? Co? Jo, mám. Tak počkej, jak já mám druhý, tak si tady rovnou uděláme tady do nekonečný druhý, ne? Nemusíš udělat teda nahoru. Tak jo.
Support, no. Ok, já jsem to na díře, takže... dal bych to asi někam tady nahoru, ne? Tady takhle třeba někam do té chodby zatím. No. Tak. Jedna voda. Ne. Já si jdu vykopat tady ten jeden boh teda. Počkej, proč to je ta voda? Bo jsem ji tam dal, když jsi říkal, že tam tady má být voda. Tak já myslím, že to bude ještě obok. Však jsi říkal blok pod tím. Ne dva bloky. No, říkal, ta voda je tři bloky pod tím, a to je jedno, dobře. Tak, takhle. Já ti pomoct to zalejt. Bo já jsem ti rozuměl blok pod tím. Tak to je jedno, tak to můžeme klidně i takhle, tak zalejeme. No. Nebo nejdřív ještě vykopeme stěny, abychom se rovnou potom mohli nakládat design. Ať se nám tady zatím ta voda neplete ještě. My teoreticky dáme tu stěnu toho vchodu už mám odkopanou, že tam to už je dva boky. Ne? No. Takže ještě akorát tady ty tři stěny. Ne, tady, počkej, blok. Tu bude stěna, tady bude stěna, tady bude stěna. No, takže ještě tady to. Celý. A už máš nějaký nápad na design? Je to torče. Já to torče nemám. Sakra, že ona se zničila ten kaktus do háje. No to je jedno. Snad to je všechno vykopaný. Ne, říkám, my jsme bez těch, bez toho uhlí jsme ztracení prostě. Tak, musíme prostě doufat, že to tam vykopaný je. Ach, ještě ten jeden. A kde ty to torči máš? A co ne, zničí? Já jsem šel zebrat nějakou z toho. Venku? Jo. A teďka teda, tady to už je. A tady taky, takže OK. Počkej, já sem položím taky svoji vodu. Tady dozadu bych sem dal nekonečně, ne? Čili takhle prostě. Tak. Skra. Hejte, to je hrozně naprtají to. Tak. Kam to teče? Až tu. Výborně. Teďka... No, zase si doberu vodu. A hodili by se mi... Počkat. Já budeš to chtít do jednoho místa? Počkat, tam je to nějaký divný ještě. Jo. To je právě to, čeho jsem se bál. No. Čeho? Tady ti vznikne konečný zdroje. Mezi těmi boky. Pane, proto jsem to... Já viděl, že jsem to chtěl ještě obok níž. Tak. Je to ještě okopavo jeden. A to se mi zdá, že to je moc hluboko potom. Jak hluboko, tak to je jedno, jestli ten kaktus spadne dva bloky nebo tři dolů. To už tomu kaktusu je úplně jedno. A nám to může být jedno taky. Tak, jdem to ještě obkopat. No. Tak já zničím tady tu vodu. Máš vodu, ne? Nebo si chceš ještě nabrat, dokud tady je? Ne, já mám. Dobré, tak já to zruším. Teďka to tam musíme odkopat všechno. A kdyby tady byl půl blok? Voda ti pod půl blokem neproteče. Nebo že to ne, tady. Ale voda by byla tu, takže... On kdyby spadl tady ke krajičku, tak už se veze. No, každopádně si uvrknu páč a nevím. Tak můžeme to otestovat zase. Tak, chceš nějaký půl bloky přinést? Ne, už to kopem. Ještě. Kaj jsi šel? Do krumpáře jdu. Už jen se prasknu. Chceš něco taky přinést? Ne. Takže... Kličky... Železo... Tak. Kůň je dobrý, furt tady je. Avšak tu to bude to samé, ty nekonečné zdroje mezi těma blokama. Kde? Počkej, já tam jdu. Už mám klumpáč, tak už se vracím hnedka zpátky. Tak, schodiště.
Já to budu nekonečně drahé. Já to je. Kde budeš mi nekonečně drahé? No tady. Zas. A opět. Jak to se takhle odkope? Tady mezi tím nebude nic. Tak. Takhle, a teďka, když se nakrademe tady do toho zadního bloku zase tu vodu, tak můžeme krást. Počkejte na třetí blok, pozor. Tak. Já jsem to povedla. Sakra, to je... Ježiši Kriste, kam jsem to dal. Tak, takhle. No, a už to teče. Krásně. Nahoru. Tak já se tam nedostanu. Dobrý, konečně. No. A teď je to všechno, ukáž. Jo, dobré. Čeču, počkej ještě s těma kaktusama. Tam jak, klidně se můžeš nakrást, tak jo. Takhle, pod tohle, tohle, tohle. Proč vám kopeš ještě blok? Že jsme to chtěli říct do jednoho místa, aby nám ty kaktusy plavaly, ne? No. Doskočím tam, pojď, pojď, dobrý. Dáš mi ty kaktusy? Jasně. Chytíš je takhle? No to jo. A výborně. A budu potřebovat cedulky. Že dvě tyčky a nějaký dřevo. Tak, popracovat. Klidně všechno, 52. Spočíváš mě prosím tě, jak to je dlouhý ta místnost? Podle vchodu jakoby, jak je to stěna, jak teče ta voda? Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, asi. Dvanáct. Tak jo, díky. Už tak si vezmu Matroš s sebou a... Tak, má 12 cedulek. Maňko, uvidíš, co s tím má v plánu. Už víš, co s tím má v plánu, s těma cedulkama? Tak. Jo, tak schválně si to jde. Tak. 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 Prosím, že to vyjde. Tak. Tak ještě. Už toho ještě. Tak. Tak. A sakra, tady potřebuji to oči. Já nic nevidím. Ale on nám umírá. Bacha, tě to nezabije. Potřebuji si vzít někde točku. Můžu znamenat si tu točku, co je za tebou? No, mě to jedno. Víš, že prostě chytá, aby nespadl na kaktus. Tak, to ty mami. Já mám na dvěsta, nic nevím. Na 30. Tak. Tak. Ne, na cedulka, sakra. Avšak tu budeš mít tak, hopery. A jde. Opět já myslím, že tam uděláme ještě příkop. Příkop a ten nám to svede teprve do hopru. Voda. Tak můžeme tam dát hopry, tak máme železo. Na to. A nebo jak to chceš? Myslel jsem, že tady ještě, jsme teďka tady ještě, myslím toho dva broky prokopal a tam by byl další prouk, který by to teprve svedl do hopru. No a kaj by byla ta truhla? Pod tím hoprem? No a kaj, jak by si k ní chodil? Udělal by se cesta. Když tady už chodbu mám, při vykopanou by se tam udělal schodiště. Já myslím, že to někde tady, víš jak, přímo, že nemusíš chodit dolů furt. Jasně, tak ok, tak já teď se ruky asi odkopu. Je rychlovka, s tou sekýrka. Aspoň máme ty ruky do zásoby. Podměřím prostě nahoru. Hm.
Díky. Tak, já jdu pro hopry. Zatím zkus vybrat, kde to místo bude s tou cedulkou. No ne, cedulkou s truhou. Uklidím, 623 to hlavně stačit nebude, že jsem si udělal nějaký další, tohle by mohlo stačit. Tak, kdy? Ježíš, toho bude. Toho bude spotřeba dřeva, tohleto. Ne, mě to nevyjde. Čo další dřevo. A... jo, to je dřeva. Tak, tak, to už by se mělo být. Tak, pojď, dvoubarevná truhla. Tak. Dvanáct, to mi ještě stačit nebude, takže tak. Čekaj, jenom prosím, mám telefon, čekal jsem za chvilku tady. Ne, byl jsem tady. Už tu jdeš k tomu? Ne, já už jsem vyřídil ten hovor a ještě craftím truhly. Takže... 15 truhel. Tam toho bylo... jasně. A, čekaj, co? Ne, já jsem ještě potřeboval craftit. Ještě nemám ty hopry. No, počkej, víš co? No? Zatím tam to bude ještě double chest, nebo jedna chest tam bude? Asi double. A já jdu ještě pro hopry. Uvažuji, že tam potom neuděláme vejtah. Ale jsme nemuseli furt běhat po tom schodišti. Tak víc dlouhavý. Venku zase bude noc, koukám. No, to mě stačí nebude. Tak, to už mohlo. Já chci ještě spomenout, jak se dělají hopry. Tak, tak, tak. No, mám 7 hoprů. Hop, 8. 11 hoprů, to ještě stačí, nestačí. Tak. Víš, jak jsem říkal, že máme hodně železa? No. Už železa tolik není. Tak a půl. Takže mám 13 hoplů, to mělo akorát stačit. Aha, jsi to udělal takhle, jasně. Počkej, jak to tady je? No, stejně musím dolů, takže potom měl se ještě tak prostě bort než, jo? Tak. Jak to stavím? Babě. Počkej, jak to bude? Já už vím. Nějaký, že to je bloku. Ta druhá je tady, takže... to je... tenhle blok a teď to je tak. No, tak. Tak. A na druhé straně to samý. První redstone nová věc na tomhle světě. To se musí oslavit. Tak. Tak, to bylo, hopry jsou nakladený. Druhá tě. Pod dnešním prosím se nahoru. Počkej, a teďko... tady jsem, já jsem u toho, u skladu teď.
Jo, že tohle tady nemůže být. Ah, díky. 43 minut za chvilku, zase bude konec tohohle dílu. Tak. Ne, já tam zase spadnu. To vydržím shift, vlastně jestli druhý spadnu dolů. Tak. Tak. Jo, a ještě oblok. Mám 60 uhlí. Jo. Tak. A teďka ještě cokoliv sem hodím. Třeba takhle. Prostě mě to svítne do té truhly, ukáž? Jo, je to tam, funguje to. Se ještě modlím, že vyjde tady to. Paráda, krásně to vyšlo. Tak. Tak. Tak, teďka proč kopu tady to. Tak. Samý tady. Ty jsi dal až dolů? A proč to tu kopeš? No, abychom se k té druhé nějak dostali, ne? Tak to je tady bude schodiště, tam. Nebo jak to tady chceš teda? No tak to nemusí být úplně celé. A dobře, ty tam dolů takhle došáhneš? Však tu máš... Stačí ti jedno schodiště, nepotřebuješ tři. No, dobře, no. Tak... Počkej, já se musím podívat, kolik to má i s tím předchozím, tak počkej, já udělám malinký střih a pám se, kolik to video už má, jo? No. Tak, kde jsi? Já jsem u schodiště. Tak já běžím k tobě. Mám už jedin tvůj nick. Kam se dostavíš? Aha, tam kopeš uhlí, tak jo. Dobře. A proč bych sem potom tady ty skni, co ty na to? Jo, můžem. Jo. To už mám skoro 2-3 stoky. Jo, paráda. Mám spálit 206. Se podívám, co mi to tu dá. Něco. Fortune 1, Efficiency 4. Efficiency 4, ber. A no, co ti tam ještě dává? Efficiency 4, Fortune 1 a Efficiency 2, ale na 30. level. Mm-hmm. A na knížku Sharpness 3, myslím. Jo, ráda. Tak, jdem se vyspat, nebo? To je paráda tohleto. Tohle jedno se tady rovnou kučím, že tady mám železo jedno, tak. Se vyspíme a ukončíme to. OK. Že už máme hodinu a čtvrt, takže... Tak. Tak. Tak, dobrý, že je hotový. No, to bylo hodně rychlý. Tak. Kde to chceš ukončit? Překaktu s farmou nebo někde tady? No, máme venku. Časem bychom tady postavili nějakou budovu, kde bychom vždycky začínali a končili, a to mám nějaký ustálený, ne? No. Můžem? Můžem. Tak jo, děkuji, to teda pro dnešek ukončíme, děkuji vám za shlnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud to nezapomeňte ohodnotit, rádi se vaše hodnocení přečteme, doufám, že se vám to líbilo a zase někdy, ahoj. Čau.